nevím, jak to dlouho poběží, doufám, že to poběží i tam, kde já potřebuji, aby to běželo, což je na YouTube, na Twitchi to neběželo. A co je to za bug tady? A teďka to na YouTube běží, no ty vole, to snad není pravda. Bože můj. Zavřít? Zavřít? Ale tady to neběží. Tak kde to běží? Jo, jsem live. View v channel. Go to live. Jo. Takže na Mixeru to běží. Teďka to YouTube. Pro blbé. YouTube, prosím. YouTube, ano. Halo. YouTube, jsme online. Odcrashit nebudeš crashovat, doufám, že mi zase nespadne po 3 minutách stream. A tady jsem online taky. Super. Tak jo, berte to jako reset, samozřejmě v tomhle bude GTAčko, pokud to nespadne, samozřejmě, že to je takové úplně, jsem z toho vyčuděný. A vrhnem se na to, já se ještě podívám teda, jo, tady to běží, fajn, super. A já se podívám na Twitch. Twitch, tak pojď. Tak co, už ses uklidnil, Tomáši? Tak. Na Twitchi jsem taky, OK. Teďka je otázka, jestli to bude fungovat, tak já potřebuju. Proč to běží i tady? Zvláštní. Refresh. Tak jo. Já vás vítám, doufám, že to fakt nespadne, protože jsem to tady řešil asi půl hodiny. A snad už jsem na to přišel. Takže, dneska nás čeká Hunt. Doufám, že dorazí i Martin. A jak tady se mnou je Tomáš na Discordu. To je Jirka, koukám. Jirko. Čau, čau. Hanta nemáš, viď? GTAčko bude později, co? No, zatím to všechno v pořádku. Hele, když tak zkus se dopsat Martinovi, jo? A založil jsem na to 5M a na GTA normálko. Okay. Počkat, na jakým channelu vás teďka mám hozený? No. Dobrý. Ještě ten chat by to chtěl. Proto to zavřu. Hodím dolů. Jinak loadingy u Hunta jsou docela dlouhý, takže se musí čekat. Já už jsem to vysvětloval, že to vysvětlovat nebudu, omlouvám se vám, vážení. Čeká se na hráče. Princip zkráceně vám to řeknu ještě jednou, teda pokud my neuspějeme a zabijou nás, najdeme 3 indicie, celý loot, nebo jak to tady je, plus zabití, expy se nám nepřičítají.
Co to je za kosmetiku? Lol. Jinak po 9. hodině bude GTAčko. Hodinku. Jdeme lovit. Mapa. Počkat, čím ona byla mapa? Jo. Jo, X tabem. Ceny by se mě neměly přepínat, bylo to, že já jsem měl... Tak to rovnou vím okně, že já jsem to měl udělaný jinak. Když jsem dal backspace, tak se mi to vracelo. Jirko, když tak, jestli nemáš teďka to momentálně dělat, to buď tak dobrý a už chvíli třeba na YouTube. Abys mi řekl, jestli to dělá nějaký binec. No. Díky moc. No, počkej, kde jsou ty indicie? Já bych měl běžet... Já jsem tady, já bych měl běžet sem. Mouse. Tam nechci. Hele, dobrý den, kolego. Čau. Nazdar, nazdar, nazdar. Hele, v 9 nebo po 9 bude GTAčko. Tak napiš klukům. Já se někdo možná půjdu, jo? Co? GTAčko? Co? Co teď hrajete? Já nic teď. Já se teď budu musel. Kluci, Martina bych potřeboval, jestli to má updatenutý nebo Kirita to prčic. Kdyby náhodou. Říkal, že by šel hrát Hanta.
tak já teďkom půjdu, jo. Sluchátka jsou hrozný. Jednou, když si dám špunty, tak to... Jsem tady řešil... Tak, teďka jsem se zase ztratil, jo, jasně. No tak... To nechceš. Oprava tady za to. Já chci tu indici. A? Neběhají psy nebo co? A náboje. Mám plno, to je divný. Kachny. Fuj, to je! Ale tam nejdu ještě ani náhodou. Já jdu po hlavním. Rozhodně bych byl rád, kdyby to ještě někdo měl z mých, což mají. Nazdar. Jak se máš? Jde to. Fakt? Co to tady je za sračku? Já jsem ti to psal, ne? Na tom, na Twitchi. Já vím. Já to stavuju celou dobu. Ono to má 16 update, já jsem jako jinak by byl ham přes den, ale měl jsem nějaký problémy. Zatím teďka 12 minut běží stream na vážení, takže... Ty vole, co to je za sračku? To ti všechno spadnou net. Jo. A celý to stavuju znova. Ty kráso, já nemám healing. To jsme si dalo nepokecali. No to ne, no. My si pak musíme soukromně pokecat. Víš, jako ohledně toho, jak jsem ti psal. Nějak to vyřešit. Jo. Ty mě tady nějaká chobotnice nebo něco ve vodě. Teďka ono už to ovládání je v pořádku. Už mě zabili. A 49 metrů, takže backspace. Spectatovat nemůžu. Je nová sezóna nějaká. Spíš už jsem dlouho nehrál PUBG, tyjo. PUBG, já bych ho rád streamoval, ale to nejde. Jak to? Se podívej na ty starší streamy, jak to pixelovalo, nebylo to vidět. Tam se to nedá doladit. Tam už musíš mít prostě upload 10 a... Hejbe to se FPS-kama, nevím jestli to poladili. Jako rozhodně bych měl koho, že jo. Třeba Krteček. Pak teďka Martin tady z Twitche. To s Krtečkem se teďko nějak... No. Trošku bavíme, ale nějak to nejde. On má doma. Nedávno dokonce byl Kuba. Nebo Ondra, teďka nevím. Teď rutovat nechci. Už mi 4. Kolik mám prachu? Hej, oni mi sebrali i prachy. Měl mi 5000, ty vole. Máš 4000. No. Koukáš na Twitch? Jo. Ne, na YouTube. A že mi to nepíše do prčic, zkus něco napsat schválně. Kam? Do chatu, no. Co napsal? Jo. Tak to funguje, jestli to aspoň jako ty. Já tady přes půl hodiny řešil. Protože když jsem pustil tak včera, už asi 3 dny za sebou. V tom nejlepším. Když jsme třeba ukradli nákladák, jako s prachama, že obrněný a tak. Že tady mám nějaký upgradey. A... Škoda no. Kolik ti bude chybět?
1% stažený. Oj, Už to stav vůbec dole. ty krás. Když to spadne. No to jo, no. Počkej, ale to jsem mohl dát do druhého slotu. Jsem tam měl 98, říkám, jo, už to vůbec stažený. Bum, internet spad, elektrika spadla, říkám, tak nic. Takže prostě na prd, jo. Takže celý znova. No, To je 5 minut zpátky, no. joj. Co mám? To je tady na té hře je dobrý to, že pokud to nedosáhneš a nesplníš to, nebo přijde někdo a nestihneš je zabít, tak máš po lootu a po všem, že? Ale tam bych si mohl dát bajonet, že? Krypnout, tak. Je docela na prd. No na jednu stranu, jo. Pak tady mají novýho. Takže se mi vyresetovala ránko, oni už to dělají snad všude. Level 46. Normálko. Legendární zbraň. No 300. Vrhací nože, co je na tom legendárního do prčic, ty vole, kušandoš za 400. Augusta. A ty žlutý dostáváš, nebo si musíš Musíš si je koupit za nějaký, já nevím, co to je za měnu. Bloodbound. Takže jako, nepotřebuju tohle. No, legendární zbraně, k čemu? Tě sundám s blbou pistolkou. Jo. Počkat, já mám, Nebo brokovnic. který jsem modifikoval. Tohle. Jo. No to jsem slyšel, tak vám... Já nevím, jestli zrovna v tom. Jo. Ale to asi rád. Jakože tam je něco? Co jsem slyšel o tom, že by tam mělo být. Ale to je asi v jiný hře, jsem si spletu spíš jinou. Já nevím. Něco jako je PUBG. Literally. Jo, takhle. Že můžeš najít nějaký dropy nebo tak? A nebo že ti něco padne? Hele, neviděl jsem ho v tom, ve workshopu, ne ve workshopu, víš co myslím. Vím, co myslíš. No. Ale přidali tam Black Squad. Už jsem si všimnul. No. Což nic moc hra není, podle mě teda. Protože já jsem se tam do ní ani nemohl naloadovat. A co jí mám? Jo, a mám i DLCčka nějaký. Já jsem to dostal, mně to přišlo. Kolik to je? No, než tu hru vydali, tak mě přišel e-mail. Děkujeme za vaše testování, já jsem neotestoval. Tam je, podle těch statistik jsem otestoval 10 minut, možná jednu hru jakoby celkovou. To meči, ale neotestoval jsem, protože jsem tu hru jenom zapínal, snažil jsem se a ona vždycky crashla. Takže jako ne. Tak za to, že crashla, tak ti poděkovali. To je No. Tak mi poslali celý jako licenční klíč. Což jako se stává málo kdy. Čeká si na sráče. Toaletní papír. Takže bych si skočil na benzínu pro něco dobrýho. Nevím, hele. Jinak GTAčko asi nemáš, co? To nemám, to je hra, která mě přestala bavit před rokem. No, jako neříkám, že. Tomuhle jsem se já chystal, pak jsem jako nec teda, když už to šlo, tak jsem si to koupil. A není to s kým hrát, no. Mně už dochází místo, Já vím, že jsi to měl, ono toho bylo víc, jako nemůžu tohleto, tamto, to nejde, tyhle. To už jsem říkal i divákům, jako. Podívejte se, nejde streamovat všechno najednou, nebo tak. Teďka se prostě... Já třeba, když si vezmu ty, kolik já tam mám her, já nainstalovaný, kolik už jsem jich odinstaloval. Jo. A teď si řekneš, a teď bych si zahrál tuhle. A zjistíš, že jsi včera odinstaloval. No. A nebo sakra, proč já mám hele psy, ty vole. Bych asi dráždit neměl, co? Proč já mám...
tolik málo místa, teď už toho jsem odinstaloval, pak se podíváš 2 hry, ty jedna 80, druhá 150. Tak třeba když vezmu na PS4, tak nejvíc mi zabírají Call of Duty Black Ops 3, mají přes 110 GB. Jo. Tohle já jdu zase blbě. Musíš dělat. Musím přežít a zabíjet. Ale jak to vypadá s tím streamem, když jakože... Ahoj. Dobrý. Kurňa. Ty platiči mají normálně brnění, já jsem tomu hned mrtvej. Jo, mezi nohama. Krásu, já jsem mu... Au, oni mě sežerou, já krvácím, já si to nemůžu fixnout. Dobrý, dobrý. Říkal jsem žádnou věc. To je rychle. A co? Na to. Na co se máš podívat? 3, 2. 1. Ach jo. Nice dead. Jo jo. Já je potkal po prvý, po druhý, vlastně po druhý, po prvý jsem je potkal volně. Minule byli, v ty předchozí sezóně byli v tom, že jo. V klecích tam štěkali, teďka neštěkají ani. Ale abych byl upřímnej, už mi střílečky nejdou. Aha. Jsem v nich nějaký zpomalený. Ale hra je dostatečně Ale- slyšet, nebo je to málo? Ale já to mám radši mutný, ale jinak už jsem slyšel dobře. A já jsem to domů. Mám dovolenou. Jo. Fajn. Já nesmím potkat toho. Aha, já jsem si mohl vybrat kontrakt. A to jsem teda podělal. Možná, že zlepšili nahrávání, jakože loadingy na ten server. Aspoň to tak vypadá. To je možný. Protože předtím to trvalo strašně dlouho, než se to spustilo. PUBG bych si dal, to jo, byla by sranda. Zase. Ale streamovat se to nedá. Protože jako na to jsem zkoušel a v chvíli funguje normálně, chvíli čistý obraz a pak je to rozpixelovaný. A ty ostatní, jako co se na to dívají, tak mi napíšou, oni se dívají třeba přes mobil, mají malý rozlišení, tam to není znát, že? No tak zrovna teďka je nějaký dlouhý load. Mě to nechtělo streamovat na YouTube, na Twitch normálně jo, ale na YouTube ne, jo. Je hrozný. A nechápu proč? Jedem vlakem. Dobrý den, pane Winchester. Krásu. Já se nedostanu ani k tomu Fort Farmingu. Víš. Jsou ty indicie. Už můžu. Jo. Takže jo. Jo. Možná v tomhle tom vyzkouším. To jsem zvědavý na to GTAčko, co to budu dělat nebo nebude. A co ty, našel jsi z práci už? Ale tady je to zabitý, jako. Něco by bylo, doprčit, proč si to pletu, ale když tam půjdu, tak mi řeknou, no tak děkujem, že jste přišel a běžte do... Víte kam. Když oni to nepochopí, že? Takhle, oni si to na triko nevezmou. Proto většinou, když jdu někam, tak tam píšu plný hovadin. No, že já si to dovolit nemůžu, abych skončil prostě jak mrzák. Já tam, kde teď dělám, takže... A jsi na tom stejným, jo? Tak. Jo, já jsem furt udržený, já jsem furt šťastný. už nemám těch, kolik?
Když jsem to říkal 16, když jsme se naposled No, spolu 16, bavili, když jsem měl nějaký 16 prémie nebo měl. něco takového, no. No a teď už mám plat skoro 30 000. Wow. A to jsem dal sotva rok. Jo. Krase, farmář. Ty kráso tam lez. Což je původatel. Kam mám střílet to zelí? Dobrý. A celý zásobník do toho, OK. Tak. Ježkovi, co to je za prase? Pladelník. Bych měl To nevím. to co obejdu. Pojď nahoru. Jo, jdu k tomu. Já s tím moc zkušenost nemám. Naposled, když jsme hráli, vzpomínáš si, to se nedalo ovládat. Teďka je to úplně jakože, jo. Hlavně to míření stojí. No to stojí, no. To je jako když koukám, ty vole hlavu mám na bok a jsem ožrala. Peci rány do něj. Ale kdyby tam byly nějaký erupce na slunci, jakože trhnutí obrazu, to mi taky nikdo neřekne. Já tomu říkám erupce. Ale to je vysílací službou. Vytížení. Takže se to rozmázne, jo. Zatím nic nebylo. Zklamání pramení z očekávání. Nejlepší způsob, jak se nesklamat v lidech, je nic od nich neočekávat. No, Velmi dobře souhlasím. tak, ty zas jdu blbě. Zdám nad tím hradem. Já mám jedno sluchátko a tady se střílí, ty. Jako já už jsem zabil hráče, to byla sranda. On se připek... To proč nemáš v obě? Cože? To proč nemáš v obě? No, protože bych tě neslyšel, že jo? Ty se asi nemůžeš zesílit, ne? Říkám, proč nepoužiješ v obě dvě Já sluchátka? už je mám. Vy od toho vždycky mluvíte, jako kdybyste seděli ještě na veřejném WC. Ne, já totiž mám nový mikrák. Šašek? Nevím, jestli teď je to lepší. Jo, je to lepší, o dost je to lepší. Chudinko. Už vím, proč je to lepší, protože já to měl stlumený na minimum. Bože. No dobrý, ale je to o dost lepší Lol. předtím tam ten mikrofon. Mikrofon. Haje. Jo. Mikrofon stál za prd. Důloké. Nějaký XP aspoň dostanu. Vyzajímalo. Za co? Za zombiky, ne? To vlastně myslím nedostanu nic. Počkej, máš mu? No Zavináš. prdele za ty čokolové. Nikdo nebyl těhotný, tak je to dobrý. Nazdar, Béďo, vítej. Tak už se to podařilo a drž palce, ať to nespadne. Kurňa, vás tady je nějak málo. Hele, Robinson, pojď sem. Farmářský. Au. Fixing. Padal stream, proto se to nějak celý rosto a já jsem to tady řešil, tak doufám, že jste rádi všichni. Tak, co to tady je? Ježišmarja, to mám jít. Tak doleva teda. Nepotřebuji sebrat náboje, to je divný. Máme rádi zvířata. Protože jsou Ty jsou chlupata. chlupata. A ten zvuk mně připadá nějaký Co- zprostvaný. Sotva vlezu na Facebook a už mi píše moje mladá. Kde seš, jo? Hele, Já nevím. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 1
Tak jo. To je. Já jí trefím do hlavy něčím. Asi. Ale kokeškou. Můžeš kokeškou. Tak jako když pošle takovou pěknou fotku a ty sedíš doma. A nemůžeš jo, nic počítače. udělat, jasné. No. Vůbec. Já nechci pastě. Je škoda. Nebo jsem jim mohl natáhnout, co? Kdyby se náhodou někdo vlez. To si to mám dát na tělo. Jo, je prej, že ne. Už se těším, až budete řidičák. Jo. To bych byl taky jakože rád. To je na tom mostě 680, Béďa roste. Napiš schválně, kolik máš ty. Co? Vodu věrnostní. Čer. A za sledování. Já jsem jakoby Streamlabs je na prvním, takhle, teďka už je na druhém, ale já jsem na prvním. A točit. No, to ti kecat nebudu, ale to nevím. Vykřičník To nevím boj. vůbec. Já nestreamoval Já vím. hodně dlouho. Hodně dlouho. To je to fakt, to je domířování. Ježišmarja, kde to je? Kurňa. Ty do toho zase datluješ? Nedatlu, píšu mladej. Jo, datlík. Musím se trošku vykecat, že nejsem doma. Jo. Hele, teďka momentálně ne. Prosím tě, nezlob se. Okay. Zlato, pojď na to. Ať to stojí za to. Upečem si párky, k tomu si dáme koblihy. Ale asi bych měl přestat. No, asi jo. Hele, Veďo, nevím jestli a co bude, jo, protože fakt nevím. Možná bude uspaný můj channel, protože musím najít práci. Co je ta dvojka a jak oni to mají? Tady žádný target není. Já jsem ti psal. Ty jsi neodpověděl. Já jsem ti nemohl odpovědět, já jsem tady měl dceru. O tom jsem říkal, že se pobavíme potom. A to jsi mohl i před ní. Se stydíš nebo co? Jo. Aha, tak to potom vysvětluje všechno. Třeba stydím před mladou, když jdeme někam a má tam ty svý kamarády. No, to mě dělalo taky problém, já nevím vůbec o čem se s nimi mám bavit. Když je neznáš. Je takový nevrlý, nesmělý. No, jsme seděli někde v hospodě, v Ústí. Taky. Tam kecali a já tam seděl a připadal jsem si jak jak se tomu říká, křem. Jo. Nebo spíš pařez. Nebo, tak jsem si objednal. Jedno velký pivo, 4 panáky něčeho. A hned věděli, o čem kecat se mnou. Prej to nedáš, jsem to tam loknul všechno na jednu. Piano hraje. Prej to nedáš, koukejte, já dám 4 a vy mi navalte aspoň tak 100 euro, jo? No ten jeden jsem vsadil, že to nedám, že když to dám, tak mi dá 500, ne? Říkám, challenge přijat, ale neřekl jsem to nahlas, říkám, no uvidíme. Tak veď, vidím ty 4 paňáky, říkám, pivo, 4 paňáky. Udělal jsem to, že ty 4 paňáky jsem vylil do piva a pivo jsem exnul na Jo. To bylo pěkná nechutnost, ale vychlastal jsem to kvůli 5. Fakt blbě. Takže já vypil chlast a ještě jsem na tom viděl jaký 400. To je paráda. To jsem se jednou sadil, že nevypiju, takhle, oni se mnou sadili, že nevypiju 2 litrovku během prostě nějaký doby, jo. Oni ho tam fajtěj, hej, já jdu na Butchera, nebo Punisher, jak se jmenuje. Butcher.
Nemůžeš zaskoupovat pořádně. Bedwin.cz, čau. Tě musím pozdravit. Jo. Tě oni ho snad dají, hoši, já tam než tam doběhnu. Co jsi ty zač? Co to je za žebráka? Je mi tady to. Kurňa! Ale ať neschodím. Fuj. O to možná Béďo bude sranda. Za minutku jsem zpátky. Jo. Ještě kousek, tyjo, něho. Ty máš hlavu. OK, tamhle nějaký letadlo. Tam mě napiš, kolik máš. Čeho? Jo, jasně, jo. On teďka odešel. No, oni už ho mají hotovýho jako. Nestihnu doběhnout, jo. Protože má... Počkej. Já to nemám moc na hlas! Jo, oni byli ve okně. Jo, takhle. Moment, já to napíšu. Křičník po in... že jo. Tak, 2973. Na YouTube 180. 118. No a na YouTube 118. No to nevadí. Na čem máš 0? Na Twitchi, jo? Na Twitchi je 0, no. Jak to? Ne, na Twitchi máš... Počkat, na Twitchi mám 152/60. No. Ty máš 180. OK. No Streamlabs ti ukáže, kolik máš u Streamlabsu. A já mám teďka 180 na YouTube. Ono je to takhle nějaké. Rank mám 152 ze 161 leaderboard. Už by jsem to chtěla. Můžeš. Jo. Tak, jedno Enzáka, Recko. Vadice. Do detail. Dobrý, to jsem jich moc nezabil. Tak. Credibility. Kontrakty. Pozvat přátelé, jasně. Kontrakty. Roger se rozumím. Upgradey. Cíka. A já už nemám, jo. Až budu mít pointy, pokud to zvládnu, tak si to budu moc vylepšit. Dobrý, no. Pojď, no. To máš tí 2000 na... 2000... Počkat. Hobby. Za sledování mám 5241. Až to na tom, to by se to mělo zobrazovat, že jo? A dál dolů. Tak. 2973 mám na mixéru. 118 máš na... Takže buď na to je asi Twitch nebo YouTube, teďka nevím. A jo. A u mě se to nemůže moc počítat.
na Streamlabsu mixer, protože tam je, když já dosáhnu, na YouTube je to trošku jinak. A YouTube to mám, na YouTube mám 180. Co děláš? Nesahej mi na skill. Tato zbraň je vyrobená z plastu. Recyklovaných mrtvol. Tak. Dělej. Takže tady bude největší fight zatím. Ty máš první na YouTube, jo? OK. Já jsem první na YouTube. Seš, no, byl tady předtím, než se to však celý zvoralo a přerušovalo. Včera to bylo to samé, už asi 3 dny to takhle dělalo. Tak Mety tady byl. Takže všichni se vrhneme. Ty vole, to je dobrá zbraň. Chtěl zabít jich nejvíc. Krchláči. Ale dáme. Mám, že jich tady víc nebude. Nesoutěžíš tak dobrý. No, já spíš soutěžím na tom, na Streamlabsu. Tam musím dosáhnout, aby vy jste měli nějaký odměny. Ale to než to přeběž. A už jdou. Ty vole, to je dobrý, to je dobrá zbraň. Hoši, vy si nezvednete, vy odpočíváte po obědě, to bude jasný. Oj, to není dobrý, když by se to takhle ozvalo. Moc. Tak. Já kdybych věděl, že... Tak jsem zpátky. Fuj, tajbl, jo, vítej zpátky. Já kdybych věděl. To je škoda, že tam nemáš... Že to nemáš stažený. Martin nevím, kde je. Hraje se mnou GTAčko. Říkal, že by šel. Ok, vylez nahoru. Ne, Cčkem. Cčkem, nedohaduj se ze mnou, ano, ze zemí. Tak, tady nic není. Ty se můžem schovat, to je dobrý. Ok, takže můžu využívat prostředí. Ty vole, v tom ústí. Pardon za to hnusný slovo, ale oni tam mají tak hezký. Já myslím, že tohle je plus 18, ale nejsem si jistý. Takže by to tak hrozný nemělo být. Kurňa, tady je veselo někde. Sluníč. Meč. Tady je pohřebiště. Fuj! Budu lít do těch vran. Prosím nahoru. Tak dolů. Ještě co tady je. Jo, tady byl ten. Ježíš Agrelius. Kámošem. Tady čist... Prdel. Čistili. A už to zveřejnila i na Facebook. To je tohle. Potřebují healy. Ta představa, když se někdo fotí a Jo. ty se tak koukneš na sebe a řekneš si, fuj, já a fotit se. No, pojď uděláme společnou fotku. To víš, že jo? Já nejsem... A někdo mi like. Hej, a Já to nebyl. Věčná otázka. Já nejsem fotogenický. No to nejsem, to mám pravdu. No prdele! Já fotogenický nejsem. Vím, že už myslet. Nemusíte se spany do hlavy zelenáči. Co, teď master zalez do díry? Jo. A díra A za zalezla... ní vyběhne creeper. Ty krásu, co to pouštíš slimáky?
Aha, O, musíš taky sundat, ty taky sežeru. to pijavice nebo? Můžu ho něčím zapálit, já nemám čím. To vypadá to, jak kdyby je prdil, ale to je jedno. Kurňa. Já mám strach. Mám 43%, kámo. 43. Takže když dáš ještě jak 4 hry, tak možná už to Jo. pustit. Jo, já se do těch sraček netrefím. Kurňa! Mám tady frajera, vole. Aj. Ty vole, já jsem se posral! Jo, a mě vrhnul a on tam vykouknul jsem se ještě. Vykouknul jsem a... Máme Já se rádi posral masera. strachy. Maser nám uhořel. No jo, no, ale dostal hit, takže to je dobrý. Že dostal hit, to neznamená, že je to dobrý. Kdybys ho zabil, bylo by to Jo, jo. Počkat. On mě zabil odsa... Ne, tady jsem ho trefil. A tady jsem zemřel. Haha. Oj. Ty to po tobě hodil tam oheň, nebo jsi ho hodil pod nohy Ne, sám? on tam byl s týpkem a já hrál sám, tak jako 2 proti mně. Tak to jo. To jo. Včera jsme... Takže No. jsi se sám zabil. Víceméně. Víceméně. Nevím, jestli ten druhý nevystřelil právě, nebo on ještě. V ohni nevidíš. To ne. Či pijavice. Říkám to, půjdu na lov, nabendím se, tě. Hornskin. Zemřel. OK. Znova. Kontrakty, quick play. Random náhodně. Jo. S čímkoliv, challenge. Počkat, zabij Huntera. To si dělají ze mě srandu. Oni chtějí, abych já zabil Huntera milíčkem. No. A nebo víkendový. 25 Lots Bondu. To neseberu ani za svatý prasy. Jej. Blbě se to hraje, když jsem sám, jo. Ale není to zas tak zlý, no. Není no. Je toto. Není challenge. Hele, já naplňuju nějakou krev tady. Okay. Už zase jezdím přes monitor, takže musím mít 2 sluchátka. Nevím, jestli by mě neházelo, kdybych je neměl, víš, jakože bych poslouchal třeba jenom vás nebo tebe. A tak mám rozdělený zvuk, tak tím pádem vy byste měli být v pohodě víc slyšet, no. Já tam momentálně to mám vypolí. Což je lepší. Je dobrý, pokud máte více monitorů nebo virtuální zvukovku a mít to dobře synchronizovaný, tak můžete přepínat a si tam zvuk takovej ze hry. Všecko poladit zjednodušení. Takovej, no makový bych si dal, to si dám asi zítra. To... Já si musím nastavit pak ten zvuk, já už nevím, kam jsem dával, tam ten jestli na delete, tyhle. Monitor. Jestli mi někdo řekne. A tam mám běžet. Je to tak. Lov začal, jo. Tak na to je tohle. Aha. Quick.
Super. Vystřelí dvakrát. Co jsou ty mušky tady? Já už slyším zase střelbu. Tu se bašuje, nevíš? No, Waypoint jsem si tady nastavil, ok. Tím směrem tam. Ty mrtvoláci. Achny. Ježišmarja, jsem otrávený. To asi nepřeju dlouho, co? Co ti mám dělat? Super, že... zabít tu potvoru. Jo, to je mi jasný. O, už to posílá znova. To budu takhle pořád zelený. Mrtvej kůň a hejbe s voháňkou. Je to normální? Já. Hodnej kůň. Zahyni. Dostaneš k večeři kebab. Co to je? Jo. To nejde víc zaskoupovat do prčic, nebo co? Jo, jde. Shiftem. Zapomněl, kam mám líst. Tam. To bylo hodně blízko. Ty to budeš mít vlastně i s tím updatem. O chvíli ještě. Docela dost procent. For Reaker, nebo Peaker, nebo Pindus, Moridundus. Vy jste náhodou nevěděli, tím se utírá nos, jo? S Pindusem. Tak to jo. Jenom pro mladý obecenstvo. Pindus moribundus. Jo, já jsem ještě od toho daleko, já bych potřeboval nějaký XP. Fuck! Jo, je prostřel hlavy, jo, s nýpkou na 53 metrů, to jsem nemohl dojít nožem. Jo. Oh. Víc, chceš pokecat se synem na chvíli? To úplně jedno. Okay. Bude moc rád. Takže vážení, já si na chvíli odskočím na si malou pauzičku. Ty máš kolik procent? 67. 57. Tyhle, to je 5 minut, to měl jsi 40. 3. Tak podle toho, jestli nebude ještě aktualizace v tom nějaká. No, já měl 16 giga. No. Tak jo. Share challenge, já chci challenge, plat. A já se nějak neplní, ok. Já mám 2 stejný. Jak to, že mám 2 stejný? Aha, tak tohle si koupím. Yeah. Aha. Davis. Jsem já. Želvý krunýř. No a to. Nemáš posibly. Ty strč něco do rukávu. Tak to mám.
Ukážu vám prdel, protože na ní chodím sedat. Včera mě to naštvalo, jako streamuju a nejedou půc, ty vole, a to u GTAčka půc. Teďka ani nevím, jaká je kvalita, a se pak na tom musím jít. No nic, budeme mít 9. Tohle bude poslední meč. Ty si to mezi tím v klidu updateneš, já to přehodím na GTAčko a do 10 budu streamovat. A není problém, aby jsme pak nedali. Zítra seš prát. Jo, ty máš tu dovču vlastně. Jo. No. A po streamu bychom mohli chvilku pokecat nebo zahrát. Pokud tam nebudeš mít update, jo? Zahrát cokoliv, hej. Tady, nebo já nevím, tyhle CSGO. Mám Jo, super. instalovaný dokonce i. Náda. Nestej min maximum, čekání čas. Tak jo. Rozkou, proč nefunguje? Jo, protože to nefunguje. A už to funguje. Takže já vám pustím asi hudbu na chvíli. And I'm walking sometimes running over hills and mountains so high. When I'm walking sometimes running over hills and mountains so high. When I'm walking sometimes running over hills and mountains so high. Jo, on si posílá hudbu na záchodě. Takže má smůlu. Přijde až když to budu mít vypnutý. Wow. No. Prostě nechápu. Říká se na hráče, ano. Jej, takže kde já jsem? Já jsem na ploše, okay. Tam tím směrem. Teďka jenom sluchátka, ty vole, ty bordel. Zase dostanu hlavu a to mám snipu. Dark side location, dark side. To je... Dog, to nic takového tady není. Kurňa. Ale kde pak jste? Nic, zase dostanu řepu.
Kde z pravé strany se střílí, ale já nevidím odkud. Normálně. Ty kráso, to je plameňák. Hoříš i ve vodě. Ghost Rider! Tam běžíš. Do prdele. Je! Pomoc! No, aspoň, že tady není voda, že to hoří. Kurňa, co to bylo? Je něco zase žere. No, medkit. Nechci, tohle nechci. Budem hrát GTAčko, jak bych si to měl píchnout? No, tak to je jedno, tak umřu. To znělo blbě. Já vím. Tím druhým. Pravým. Buď pravým nebo levým. Nejde. Pravým nebo levým, já nevím. Levej, levej. Podržíš pravej a levej. Bylo tak nějak. Do prdele! A tahle zbraň je s tlumičem, což je super, a mám tady někde frajera, že ho nikde nevidím. Kukuč. Ser se dívá. Nikoho nevidí. Tak na tu vzdálenost to není asi moc dobrý vidět. A do prdele, Dalmatýni. To nejde přelíst plot, to je za ohradu. Aha. Někdo tady večeří? Už běžej. Koně nebudu zabíjet, nebo dostanu hlavu. By měly být zásoby, vážení. Sekírka. Chceme sekírku? Nemám na ní místo. Jo. Dobrá. Mladej, kde pak seš? Tohle je dobrá zbraň. Kurňa, kde jste? Už jsme zase zapálili. O, ty se jdeš projít. Hele, nehořím. Takže nesmrdím. Máme se střílení. Lehnout se tady nedá, že ne? Vypořádávej s ničím. Jde tam? Co je tady poblíž? Dávám se na range. Že by to bylo na tom ranči. Počkej, ticho buď. To je blbost, ne? To už nemůže být nic.
Kde jste, hoši? Vlastně... Jo, co to je? To nemůžu projít? Aha. Mě to nepustí? Tak do prčic? Bože. Běží tímhle směrem. Teda pokud je tady GPSka. Kurňa. To je pan Ohnivák. Ok, pták. Kurňa. Do prdele, co to je? Běžím. Já mám strach. Ne, já se jako nebojím, já mám jenom strach. Neboj. Myslím, že jsi posraný jak za ušima. Já se jako vůbec nebojím. Jo, po tom okolí se to rozlíhá. Kiri to náhodou nebyl tady, nesežral si koně. Ne. Ty vole, tak se trefím, tak. Občas mi to trvá trošku díl. Jsem jenom čistě na lovu. Dobrý den. Bába letí komín. Jo. Nice shot. A jestli chceš, tak se na mě podívej na IG. Co je IG? Mám tam nové příspěvky. Instagram. Aha, jo, zase uknu. Já jsem to nestačil sdílnout. Jak se jmenuje? Bedvík. Bedík. To je jedno. Já si to... Instagram je dobré akorát tak na ústřední nožce. A počítač. Instač. Jako on není špatný, ale není... Hi, this is Není dořešený, já bych třeba náboje. Není dořešený pro počítače, taky to asi tak nebylo myšlený, že? Hodně. Proč já zase běžím zpátky? Protože je to masér. Jo, ani neumím používat. No, jednoduchý. Poustneš. Hop. Au. Hele, medkit. Bandaše. Co? Bandáse, dejte mi bandáse. Nedám vám bandáse, nemáte na to plachy. Tak. Ale já bych měl frčet už do toho, že jo. Teammate a tady mám sama sebe. A co já bych to měl? Huntera zabij milíčkem. Milý zbraň. Jo, tady máme rychlost. No. No, fuck! No já umím akorát hrát hry, ale nebo udělám, to už nejde, hry tam nefungujou, ne? Tam byly na Instači nějaký hry. Potřeba si uklidit pokoj.
Šel si uklidit kdo pokoj? Bedvík. Bedvík, jo. No, Jo takhle, ty si hraješ, když, Péďa si hraje v pokoji a používá Instagram. no já umím akorát hrát hry, ale něco udělat už nejde. Aha, No tak uklidit taky neumí, ne? to ne no. Takže žije v bordelu, Do prdele. kde lezou krysy, potkani, myši. Šváby má jako A hračky, to všechno. používá... Nic Péďo, jo, děláme si srandu. Šváby používáš jako abys měl posuvnej vozejk. Víš co, a dostal se do města a zpátky místo autobusové dopravy. Svezou tě, vyvezou tě i do schodu. To je takový šváby bych chtěl doma, Jo. který by mi uklidili, odvezli by mě kam bych potřeboval do práce, z práce. A šváby se lezou na pivo. Úplně super. Vole. Kurňa, to jsem neměl dělat. Poprdelky na fialky. Dělej. Jako... Babe. Ne. Neříkej mi, že ta pistolka, ona má tlumič nějaký nebo co. Doufám, že mi to zase... Teďka bych měl jít sem. Ne, tam. Ale vezmu to sem. Jo, víš, každý máme něco, nemůžeš umět všechno. Asi to. A sere, přeskoč plot. Kdybych se ti na to nevyprt. Kdyby jsi uměl všechno, tak je to pěkně napad. Je to nuda. Prčit si v rány. Udělali... O ty vole, já se jim vyhnu a oni stejně udělají bordel. Já nechtěl palit si. Proti sebe fotos. Ježíš čoklové. Pojď. Ona neumí vylízt. Jsou ty sračky mrňavý. No už o mě všichni vědějí, že jo? Pryč. Ty vole, dvakrát vedle ucha. Třikrát vedle ucha. OK. Chrochtaj prasata nebo psy? Vážení, to budou psy. A dokonce tady kačeny honěj. Ty masturbační kačené. To je to blbě. Jo. Vlastně chytí ta chobotnice, nebo co to? No jestli to děláš jednou rukou, tak to nejde, Béďo, jo? Musíš to dělat oběma. To znělo blbě. Nazdar, Metik. Jo, jasně, jdeme za chvíli GTAčko, nebojte se, jenom to dohraju. Jsem rád, že to funguje a... Doprčit! Kde jsou? Slyším čokly, ale nevidím. No to je jo. Dostanu. Krvácíš. No sere, krvácíš. Jak si použiješ to? Jo, já už mám jenom... Jak to použijem? Pravím. Aha, takhle. Takhle vím. Motali jsme Béďo. Motali. I'm to like zombie. Jo, jsou prej fajn, no. Můžu... Počkat. I'm sem. Nemáš rád zombiky, nebo nelíbí se ti zombici, je? Proč? Zombiky najdeš i ve městě. 13letý čuměj do mobilu i ostatní, takže jako není čemu se divit.
Bojí se toho. Hodil by s tím drobák, oni se ani nepodívají. Pokud se viděl nějaký zprávy, hele, tady bych řekl, že bude... Já ho střelím do hlavy. Tak, teďka už se ti bude líbit. Hele, tamhle... Sousedé, to byla vaše žena, já se omlouvám, ale je čas uklízet. Tak jo. Sešli, jo. Tak. Běžím dobře. Zase běžím v obráceně. Ale plnej sraček. Takže by to mělo být někde tady. Farma. Ne, to je hned vedle. Já chci najít, kde je. To zase trochu jsem. Se nechce moc na tu cestu. Teče voda, teče řece, člověče přece. A jinak, pokud máš 5M. Já chci 5M. Hele. No, na to střílet rozhodně nebudu. To je tady na tom mostě. Zase. Nejsou to nějaký indicie nebo tak něco, že jo? To nedátluj do toho, teď si to rozbiješ ten stůl. No nedátluju. Že kdyby to byl ten barák. Co zdá. Lockdock. No to bude ten barák, vážení, abych měl prohledat barák. Jo, hele. Jo, je tady někde. Ale já na to nemám kurňa zbraň, jo. Do prdele! Až tak, jo. Jo. Tak ona na mě vybavne, tady mléčná čokoláda, jako. Bych měl být už. Kurňa? Já se nechci svíst. Jež. Hele, tamhle je hajzlik. Já ho sundal jednou ranou. Nebude on. Počkat, to se nedá otevřít. Aha. Slimák. Tak to nedám. Nějaká smradná bomba, pojď sem. Poběž. Vychádě to, pojď. Oh. Ježíš, to nepomněl! Uj, já myslel, že to půjde po něm. Je docela pitomý, já už nemám náboje. Já nevím ani, jak ten zmetek vypadá. Dělej. Je dobrý, když nemáš přebito. Au. Fuj, kde jsou nějaký náboje? Kadě bodka, v tom nic nebude.
prostě můžu je mlátit. Já nechtěl lampu doprčit. Nemí k houby. Ne. Už jsem moc od toho daleko, tady to někde musí být, tak asi horem tam vlezu. Ale ten Butcher je tlustý, to jak vypadá, on je různo. To je jediný, co tady je snad, ty vole. Pijavice, vole. Tam jsou náboje do ty 9. Nic jinýho tady není, no. Tak se táhnu za ním, jak jsem rádi. Ne, tak to nebude on. Když oni pochcípají taky. Jo. Do prdele! Pamac. Žádný náboje, áno. Tak to beru sekírku, pojď! Sapli. Tam má nějaký hnízdo. Já umřu. Krskyt, sekírka. Jo, se tam stekej. Dup! Ne. Zelajs jeden. Ty vole, kde jsou dveře? No moc, já jdu pryč. Ježišmarja, tam vás je. Ty vole, to nevylezeš. Tamhle je hlava. Utíkej! Jo. Hořím! Děkuji. To bylo dobrý, nemyslíte? Hele, tady dělá, tady už někdo umřel, co to je? Co to tady bylo? Jeřáb. Kat? Kde seš? Colt. Máš tam náboje? Jo. No to není dobrý, ale budu mrtvej, no. Ta byla s tlumičem, ale musím na toho Butchera, nebo co to je, tě. Když to nebudu říkat, že vůbec jsem nezemřel, jo. Připrav se na to. Tamhle mají to hnízdo prdlí. Dělej! Mám Butchera! Po něm všichni jdou? Kde je? Kde je ten sračko? Prdel!
Sráči. No teďka bych to tady měl uhlídat. Aha. Mohl jít dolů, že jo? 9 nábojů. Ano, pošlap to tady. Ale když se to naplní, tak co se stane jako? Dík za odpověď. Ještě něco musí být, to není možné. Nová lokace, aha. Oni ho tam hantěj. Tím směrem? Jo. Že to takhle teďka oběhnu, tak jsem měl pravdu. Co to tady mají? Já bych se mohl dohealovat. Tamhle je. Ty vole, to se nějak zvětšuje. Ne. Nějak moc dlouho naživu. Jo. Do prdele, ty astřelky. Kurňa! Prozradili jste mě. Rány, zajebaný. Update. Tady jsem nikdy nebyl. Tady jo. Já už tu s tím tlumičem nemám. Jseš ty srači. To nemůžeš uhasit se. Bože. Jako to se mi už nedoplní, co? To je popálení 3. stupně, vážení. Extrakce. Red Dragon. Ale bounty left. Odejdi do 5 minut. Ty vole, z tyhle, jo jasně, z tyhle části, jo. Kurňa. Člověk nemůže ani rozhlídnout. Jo. Já se sadím, že dostanu headu teďka. Tomhle temelin.
pak seš? Já to už ani nevidím. Pojď. Není dobrý dělat bordel, co? Kousek. Kde seš? Vy se vždycky někde ozvou, ale nejsou vidět. Fajn. Keeper Hunter. OK. Tichý režim zapojen. Teď už to bude horší, já už jsem ty poslední... Jděte do prdele. Poslední lokaci, že jo? Zatím dobrý. Jo. Ale musím tam najít cestu. Kde bude to dětáčku za chvilku? Já za to nemůžu, že ještě hraju, že se daří. Že to ještě ptát, že je. No jo. Kolik lidí ještě chybí? Nevím, to se neukazuje. Už je to stažený. Super. Můžeš to zapnout. Tohle, co to tady je? Teď jsem slíbil to. Já vím, že to. Když tak potom po streamu třeba. No právě. Ale dávám info, že už je to prostě stojí. Easy. Jo. Easy win. Ale ty jsi to někdy dodělal? Hanta. Dodělal jsi někdy Hanta? Kurňa kachny jedny, prašivý. Hanta jsem hrál. Ale jestli jsi jako vyhrál. Jo, dvakrát s bráchou. S Jackiem. Aha. Do prdele, to je ta mrcha! Jo, co je? 2 minuty a konec? Že by ho zabili, nebo že bych ho zabil já? To je zvláštní. Jo, budeme startovat Hanta, no. A nebo to celý spadlo. Ne, nespadlo, počkat. Mission timeout. Došel mi čas. Teďka jsem se nafarmil docela dobře. Tak jo.
fajn. Otevřel jsem, super, modifikaci. Dobře, vážení, já to tady vypnu. Počkat, já tě mám... Kirito? Jo. Řekni něco. Jo, No. dobrý, už jsem myslel, že to mám hozený jinde. Tak. 5M nebo normální? Já zkusím normální, víte co, jako normální online. Co si budete muset hold, počkat. Než se to načte. 5M dám třeba příště. Tak, tady mi nic nestahuje. Vy to zatím neuvidíte. GTA. Lásko má jediná do 13 svlečená. Hrneš si knelíky. Ty pedofil. Co je, ty vole? Já to nespívám o sobě a o nějaký holce. Který je 13 Ano. a je svlečená. No jo, ale teďka nevíš, jestli zpívám fakt o ty holce, nebo nespívám, protože kdybych zpíval, To je jedno. kdyby zpíval o ty holce Už nějaký... Už jenom je to perverzní, jenom když řekneš, že je 13. Ne, poslouchej. To je myšlený ohledně jídla. Jsi řekl 18, tak neřek. Ale to je jedno. No. Každý to stejnak pochopí jinak, že jo? To... Tam není žádný pedofilský styl, nebo tak. Jsem strýček pedo. Počkej, to jsi viděl ty pohádky, jo? Počkej. Jo. A jak lítají s těma ušima. A teď kluci spát. Jo. Jsem budulínek. Líný jak pasátko. Jo. Máša. No nic, hele, já to tady zatím zamutnu u sebe na chvíli. Jo.
jde to. Co ty? Co ty dělat? Já se mám skvěle. Je doma, jestli to začne na ten online. No nic, my si ti ozveme, až budeme ve hře. Jasný. Pak pokecáte, já ho pustím. Lol. Takže vážení, Kirito, už jsme ve hře Jasný. a doufám, že doufám, že se dneska zadaří, já se podívám, kdo tady je online, samozřejmě nikdo online nebude. Jo, Fifoušek. To před... Super. FIFA je online, to je paráda. Třeba to přijme. Sladký cukor. Jdem do garáže. Jdu do garáže. Takže mi to vůbec nevadí, já mám takhle, jako sice neuslyším zvuk nebo střelbu. Ale hraje zvuk a já můžu bavit se tady s ostatníma, ale ty neotravuj.
Chceš mi rozbít auto, jo? Ne, já budu opatrný. Hele, já dám nejdřív nějaký hejst nebo něco zkusím sám. Nebo pokud možno. To popojil jsem. Jel jsem z garáže. Tak, kolik máme OV? Ježišu, jenom vylezu a už je na mě 1000 bounty, jako. Jsem teda zvědavej, co se zase bude dít. Tak. Můžu. Tamhle. Jo, můžeš. Je tady něco. Je S, co to je? Simons. Tak já jedu na Simonse, snad se tam dostanu. Počuj. Dneska na mě nehodil nějaký cheater cheat zatím. Už je dobrý. Minule jsem jedu rovně a najednou mi to šmejkne třeba doleva, víš co? No. Ne, to bylo tady v online. No, to taky, ale... Ještě kousek. Co tady děláš? Já mám přednost vždycky. To jsou zkratky uličky. Tisícovku na mě někdo hodí bounty. Prison break, že bych šel. Chtěl vydělat prachy. A zase tady někdo lítá na motorce. Co je to s tím Simonsem? Simons říká, vystup... Konej. No, jsou fit. FIFA, vole. Což? Počkej, můžu někoho přizvat. Invajtování playeru. To teďka nejde. Pojď. Aha, už nemůžu. Takže jo. Jeden a půl. Bez sranda. A to ještě snad prodloužil, ne? Confirm. Play. Tam budeš mu... Nevím, já se to ještě nehrál. Budeš víc detáčku než já. Pojď na Disco. No já jsem na Discordu, Fifoušku. Musíš ke mně, Kirito, kde to jsme teďka momentálně? Download, ne, Minecraft server. To je moje auto, vole. Myslím. No, protože je pěkný, ne? Jo. Já teďka. Pak dáme spolu, jo? Ale připoj se na nás, je to veřejně. Jinak... Dobře. Jinak jsem založil na 5M, na klasický GTAčko. Já jsem říkal, že budu hrát teďka tenhle dodělám ten hejst, ty vole, já jsem to otočil blbě. Nemluv teďka na mě. Nazdar. Dobrý den, ještě jste zamořen tím F-morem? Jo, Možná.
Já bych přesedlal na Dauntless, protože ten začíná být hodně happy. No. Čím? Abych tě přizval do jobu. Hele, a můžeš si dát mikrofon blíž nebo něco? No, nebo se nějak zkusit zesilit přes to, ty vole, já jedu blbě. Čus. Vy hrajete i GTAčko? Jo, teďka hrajem GTAčko, teďka jsem to sepnul, takže se napoj. Ty vole. Kurňa, to budou říkat, že jsem retard. Neumím zatáčet. Co to nejsem? Retardi jsou před školou. Brzděj provoz. Vy hrajete co? Ne, onlineko. Jinak jsem zařídil místnosti, máte tam přístup, všici, co mám ve friendech a co hrajou. Hele, teďka mám ujíždět policajtům. Lokalizuji auto. To se vám to řekne, ty vole, já tady budu jezdit okruh. Jo, já chci přepnout, já jsem to loknul. Tak to bych měl jít za Floydama, co? Jo. Potřebuji prachy jako sůl. Aha. Abych mohl splnit Lestra. Musím tam koupit nemovitost. To prčic. Jo. Aha. Jo. Hele, já asi jedu na špatný auto, já jsem teďka na letišti. Kde se tady dá zatočit? Hraju nějaký hejst na Esko a vůbec nevím, co to je. Jo, to je Simeon, to u něho jenom vyděláváš peníze na převážče. Aha. Já bych měl být u toho. To bude v tom letadle, čeče. Počkejte, já mám ukrást. Policaj. Aha. Ale oni už mi ho ukradli, takže to je úplně jedno. Jo. Tady nějaký lokalizování, ty vole. Vystup. Doufám, že mě zabijou. Ježíš to... Kamo, tu má týpek tank pomoct, pasebko. Ale fakt se zkuste kluci zesílit na tom Discordu, jo, já s tím nic neudělám. Já jsem si tak jedno na toho FIFUška potichu. No, FIFO jsi slumenej, normálně si tam... Jak to tam je, Kiri, to teďka nevím. Co? Ty vole, na one tap. Zesílení, já nevím, mikrofon, vedle mikrofonu to máš, když až voice a video. Jo. Ty vole, já jsem dneska dobrý nějaký. Co jak cítíš, ne? Nevím. Jsem dal... Ty vole, já umřu. Proč lezu až nahoru? Jo. OK. Tak kluci spínejte, no. Onlineovku, jo. Jo, tady je nějaký Maserati, nebo co to je, ty vole. Jo, to tady budeš jezdit, nebo odejdeš? Enkem se tady taky mluví, ne? Do hry. Jo, to bude datlování v tom streamu. Tady mezerník. A co mám dát mezerník? Ale to nic nedostanu. Deskozí to, na hlavě vyhulí se ti to, pak se ti to vypaří a budeš jako v září. Despacito, na hlavě vykouří se ti to, pak se ti to vypaří, párky se uvaří. Počkej, mě někdo psal, ale já to nemůžu.
přepnout do prčic. Můžeš dát. Nemůžu se pozastavit GTAčko, to mají blbě udělaný. Jo, jinak vážení, deletem. Zmizne obraz, deletem se objevil obraz. Jeď frajére, odvez to, odvez to. A jak jste se jinak měli? Ježíš, proč jedeš tak složitě? Na tu čárku od tamponu, no, ráda. Je někdo? Kam běžíš? Ježíš, to je trotl. Point, point. No, udělat. Wait to hood. No, nevím, jestli neslyšel, asi mu to. Cars point. Brm brm. Oh bože. No super. Jo, odparkuj to, posuň to, ne? Ty vole. Ježíš, to je trotl. To je trotl. Já jsem mrtvej. Ježišmarja. Bože můj. Jo. Máme prachy nějaký. Tybo 18 000 jsem dostal. Za těch pár headshotů a 21. No. Takže jak to lívnem? Dislike, já vám dám dislike. Počkej. Arms. Tak chci pryč. Bez mohli jít hejty, akorát už jsme jenom 3 asi. To nevadí, oni se na mě, když budete na mě napojený, oni se na mě napojujou, takže... Já jdu do města. Byste mohli jít splnit ten prison break. Už zase, víš jak to dopadne? Tak když Já teďko hraju, jak se to jmenuje? Sleeping Dogs. Jo. Jedničku nebo dvojku? Tam hraju. Já tam si jedničku. Ano. byste mohli jít. Už mě slyšíš dobře? No už je to o dost lepší. Se zase být jako potichu, no ale... Jako A Jirka je taky potišejc. Okay. Zkus promluvit. No. Jo. Jo, já ho slyším dobře. Jirko, ty se taky zesil, buď tak hodnej. No, Tak si ho Masare zase na Discord. já jsem se ho zasílil a jakože slyším ho potichu, no docela. To je divný, já ho slyším normálně. Já mám sluchátka, to možná dělají taky sluchátka, že jo? By musel... Ej, ale já nevím proč, ale mně přijde, že to je Discordem. Může to být, já si vás zkusím zesílit. Okay. No já vás tady mám Zkus na to. max. Tifu taky na max. Kluci, když si jdete dolů, tak tam máte online hraní a tam je GTA 5 normál online, jo? Tak se tam se budeme když tak scházet. Jo, už to vidím, už to vidím, Jo, už to a- vidím. Ok, no, teď by to mělo být lepší, já jsem se po vás zapojil mikrofon, takže se to bude Je, teďka je to good. Takže já vás všechny Ok. přizvu, udělám to po staru home. Pokud jste tady. Já mám problém, mě to trošičku kiklo ze hry, ale jo, udělej to co nejdřív. Jo, invite to G. Budeme moct jít ten haste, třeba ten present beat. No, to bychom mohli, no. Nejezdí. Budeš moc, neboj. Tu telefon. Simon říká, nechci. Tak. A ještě já už jsem se napojil na tebe. Teďkom, Jo, vlastně co budeme tebe dělat teď? nemusím. O, teďka to máme, my musíme počkat na toho, na FIFU. A co budeme dělat teď? Já se podívám, co tady mám. Mohli bychom zkusit toho Lamara, tam je docela dost keše. Co ty na to? Klidně, mě to je Je- úplně jedno.
Já jdu prodat nějaký auto, co se Jo. Ale víš co, já jdu nejdřív vedle Lamara do toho fitka, tak tam na vás počkám, než to pustíme. Hej, ale mě to furt něco píše a teďka vypadá, že něco se stalo a já nevím. No, Maser asi se k tobě joinu, nebo... no já fakt jestli nevím. tam píše joining, tak se joinuješ. To už vás slyším perfektně. Já vás mám oddělený, takže jako... Já jsem u tebe. Dobrý, víš jak je tam Já si fitko u toho Lamara? Já můžu k tebe přijet, že mám přes mapu. OK. Hej, Maserko, pošle mi invite, prosím Moment. tě. Já to dělám po staru přes No, home. Když tak dáš home a tam se můžeš na mě joinout, jo. No to můžu, jenom já když... Okay, Máš to tam. Po druhý. Ono to někdy trochu No mě to píše, že musím savenout prostě savey, tak bych můžu dát. No. A teď čekám, no. No, aby se ti to ukládalo na cloud. No jasně. A teďka čekám, bych něco napsalo, že zase čekám. Hele, nejlepší, až budeš v online, jo. Že si tak. Nenič mi to zahní. Zahní, kam tam ne? No, super. Hej, dneska mám tak živej chat a stream, tyve, že to fakt nestíhám. Jo, teďka zahneš doprava, jasný. Teď? Teď. Teď ne. Tyve, nevidíš, Ne? ale tam ne. Tam půjdem potom, až tady všichni Aha. budou. Jenom co stoupím, vylezu z baráku a byla na mě vypsaná odměna. Lol. To chceš mít, kámo. To chceš, no. Největší o 7000. Už kolikrát jsem tady měl cheatera. Na sobě. Já už mě to za váma chci připojit. Já vážně zbožňuju. Hele, tady je wrestling pro 2. Nechceš sem nejdřív dojet? Jirko? Hej, a nechcete to zapnout a připojit mě, až budete naloadovaný v tom hejstu? Ono to bude lepší, když budeš to. No jo, ale takhle je to, jakože, že mi to vůbec dojde. Jako by mě to dojde, ale mi to napíše, že mi to prostě... Hej, nemáte full session? Nemáme full session. Jestli máte jakože... Nejsme plný. Tam není... Ne. Aha. A můžeš jít ke mně do crew. To je možná druhá věc, proč mě to tam nechce pustit. Počkej, můžu tě tam přizvat? No když tak nejhorším do Arms vlastně. Nejhorším. Se připojíme na toho, no to zase bude vypadat, jo. Můžeme jít úplně dojít, jako. Jo? Třeba ten Prison Break, to dáme. Já nevím, hele. Ty fifouška nemáš v přátelích, že ne, Jirko? No ne. Tak to udělej tím způsobem, koukej. Ty poslouchej, ty FIFO, ty mu pošli, já ti to nadiktuju, nebo Jirka ti nadiktuje svůj nick a Jirko ty to přijmi a já to zapnu a vy se napojíte na mě a ty mu to pošleš, třeba to nechce propojit. Já jsem celou dobu na tebe. A jinak jmenuji se tam Jirka Mlogil. Okay. Se divím, že v GTA furt co dělat. Jo, je tady pořád, oni se o to starají, no. Už je dobře. A já to dřív nezapnu, než budete jakoby friend. Jej. Tam je to vůbec. Už jsi to poslal, prej. Tak já můžu jít do mýho baráku a můžeme to zapnout. Nice. Ale já bych nejdřív zkusil toho Lamara a pak půjdem k tobě. Ty na to. Že my jak jsme jak jsi tady nebyl, tak jsme s Martinem jsme hráli. No, My jsme Martin se jednou vůbec takový dneska první trik neozval, splnili. na Discordu jsem ho nedohonil. To si proháněl svoji mladou potom po lese. Běhali tam po houbách.
Tak jo, zkus to založit, uvidíme ten hejst, jestli to a na toho Lamara se teda vyprdnu zatím. Kam běžíš? Do auta. Okay, tak máte, ne. Pusto. Čej. Pusto. Jo, dík. No, není ono tady. Tady. Hej, tak já jsem se za tebou připojil na ten haste. Jo. Tak nice, tak už jsem tady. Jste ve friendech. A ještě ten... Ještě Kirito. Kirito ten ne, ten GTAčko nemá. To já ne. Aha. Ten se mnou jenom tady kecám. Chybí na takže- poslední tomu případě. Tak to už... Tak může jít na ten Matyáš, jo. Já mu řeknu, ať se No, Maty, jestli jsi na Twitchi, tak bys mohl ho napsat. A ne... On je ve hře, že jo? Jo? Tak já mu zavám na Discord, jestli se OK. Ať se když tak switchne sem, jestli chce kecat. Mám na toto? Ne. Ty dokoupíš náboje, Toto? Kde jsem mám? a lehkou výzbroj. No, šup. To je zase ten plešoun. Toto dopadne. Potřebujeme, aby jsme dva jeli nahoru a vy jste jeli, kam jste to jeli? Do doku nebo kam minulé? Či já nevím. Já jsem s vámi Ne, to s náma hrál. Nice, tak super. Super. Maty není Jo, do a toho? můžeme to zapnout. Tak to sepni. A potřebuju prachy, jo, takže vy si vemte tak 20 babek a dobrý, já vám pak nechám v bance. Nice, takže 50% se beru a Ty každému stejně. Ježíš, tuhle... Tak necháme ten začátek, takhle, jak to bude. Jo, nice, přeskočil jsem to, nice. Takhle je to docela dobrý. Jo, to je lepší, no. No dobrá. Tak to je v klidu. Všichni, že jo, no. Dej každému 100 000. A sobě 200. A sobě dá 0. Maximálka je tady 500, že jo? Počkej, vlastně tak. Rozděl to pokud možno tak... Hej! Ne, to mi neuděláš. Myslím si, že takhle je to úplně ideální. Není. Hele, Jo. taky bych řekl. Ne, rozděl to stejně do Jsme prčic, se ty. shodli. Matyáš, za to, že máš tak málo, tak můžeš být to... Vězeň. Prisoner, počkej, takhle. Joši, já nevím lítat z letadla. Já jsem vždycky prisoner, vole. Tak budeš pilot, tak budeš pilot. Jo, budeš pilot, já pilot nebudu, já si akorát sednu a svezu si prdel. Ale dej mi to 20%. Já si myslím, Ale- že takhle to je To není ideální. fér. Ne, to je fér, protože jsi poprvé, Není jsi to pilot fér. v zácviku, tak si nestěžím, mohl si dostat 5%. Tak jo, a já dám ready. Protože já. Já mám 10% ze zisku, to se dá. Ještě si dokonce na streamu u Mazera, takže... Jo. Buď rád, máš donate. Těch 5% máš. Má máš 100 donate. Nesahej na to. Tak dej ready. Proč má fifoušek 100 000? Vyfoušek, protože ten je nevím. zajetý. A proč mám já nejmíň vždycky? Nemáš nejmíň. Tak aby Jsi se- za prvý na se streamu, za druhý jsi v zácviku a dostaneš. Ne 10%. Příští hej dostane 20. Takže to lidi slyší, jo? Jo, takže příští dostaneš 20, slyšel jsi? A to Jo. už za něco stojí, takže musíš dát ready, kámo, dělej. To už to něco stojí. To už za něco stojí, no, těch 20%. Musíš dát Seru na ready. tebe. Je zbojí kapsy. Nice, jo. funguje to, yes. Tak. Počkej. A bourám do tebe s tím letadlem. Aha. I pokud to budeš kazit, tak... Ty kozy jak z prdele vylezlý. jo. Dobře, ten svetr je dobrý. No. Tak. Česká a ruská máčenka. Master, počkej, ty jsi holka? Hej, Ne, to je chlap. to je holka, ty vole. Já se to neuměl a tak jsem se lék a takhle to vždycky dopadne. To je i na 5M. Maser, kolik bereš na hodinu? Jako když tě praštím přes hlavu? No, 100%. jo. To je kolik? Aha. Jo, aha. To je 100%.
Kdo nemá ready? Jirka, aha. Jo, aha, já jsem myslel, že mám ready. Já jsem celou dobu myslel, že mám ready. Je tady nějaká holčička v tom oranžovém. Samošinko. Já mám červený. Ne. To je moje brouku. Ty vole, neříkej mi brouku, kotě. Já bych teďko loading dál, si to ještě nemám loading. Tak jede. Jenom, že mi nikdo nečel. Teďka máme jet, já nemám půl hoší. Taky ne. Není mapa, no, zase to booglí. Máme jet, pojď nahoru, já vím, kde to je, já tam dojedu. No, já to ještě nemám načtený, Já jdu za někým, kdo má modrý auto. My máme jet nahoru na tu vilu. Tam jak jsou... Kam mám jít já? Když se to načítáš, jo, to je asi kvůli Někdo říci za sebou. Tak uhni. Ty vytroubím. Zmáčkni F-ko, ať se pohne. Jo, vy jste děcka. Nestřílejte po sobě, budeme to potřebovat. Hele, ty máš jet s Jirkou. A my jedeme spolu. Ale mě se to loaduje, já nevím proč jako. Já nevím, kam mám Pojď jet. nahoru, já vím. Kde je to letadlo? Okay, tak si... To letadlo je kde, halo? Já nemůžu dát vůbec mapu. Vole, kde je to letadlo? No, bude muset jít to, já budu muset jít do GTAču, takže... No to si děláš srandu. Jo, dáme to ještě jednou, to půjde. Jo, už to začíná. Jo, už. Už? Počkej, ne. Ne! Jirka je offline. Já tam zaplý během minuty, kámo, to, než se vám to načte, tak já to mám zaplý. Jo. Jo, ale mě dáš 100 000. Dostaneš stejně, Ne, dostal si dostaneš 150 navíc, tak si nestěžuj. Dokonce 500 navíc. Jo. Jo, no. Proč by se To jim stěžoval? to máš za to, že nebyla mapa. I Worcester. Máme rádi Worcester jako Brhy. Ty mi to loaduje. Kiri, to zkus do toho tak nemlátit, prosím. Jenom. Já do toho nemlátím. Ne, poslechni si to na streamu. On to jenom přimačkává. To jsou ty klávesnice, že jo? Oni chtějí být akční, aby byli slyšet všude. Pořídili jste si klávesnici? Tato klávesnice není vhodná pro vás. Víte proč? Protože vydává málo zvuku. Pořiďte si naši klávesnici a garantujeme vám 50% slevu, že uslyší vás každý, když se budete bavit s kamarádama. I ve vedlejším městě. A pokud zavoláte teďka, objednávejte. Ty vole, to neřeknu. Ty vole, si tam. Objednáme večeři podle vlastního gusta. Můžete to polejt kečupem a čím budete chtít. Takže Horst Fugas se s váma loučí. Ahoj. Horst Fuga? Jo. To, co já dělám u baráku, hej? Hej, zase je na mě bounty. Tady máš auto. Maserko, seš se mnou? No... A to se nemusíte připojovat, že jo, já vás pozvu a připojte se Kde máš auto? do toho. No nevím, tamhle je. Maserko, jej, my jsme spolu. Jo. Martin Land Race. To půjde. Nice, to bude v klidu. Poslední pokus. Poslední. Je Masera už někdo seže, já tě vidím. Jo, já tě vidím tak, ty jsi na horní silnici, počkej, já tam nějak dojedu. Aha, dobré, já jsem skočil za tebou dolů. Čekaj, já se za tebou dostanu, no? Jo. Doufujeme. Když tak pojdem toho Lamara a vy se budete hold muset napojit na mě, no. Dáme tomu poslední shot, co? Jo, vidím. Maserko máme pro... Jo, dobrý, už vím, jak se dostat odtud. Koresu. Počkej, já nevidím. Bylo to zvětšové. Okay. Už jedu za tebou. Ne. Jo, vidím vás. Za to, že prší, dostávám XP. Ale donaty neprší, no, to je smutný. Jsi taky smutnej. Trošku. Ty Maser, ty jsi mi to naboural, dobré. Ne, já kámo. jsem ti změnil lag na pravé straně, víš co? Tato, vím, kde máš auto. Já nechci svoje auto, já si ho když tak zavolám.
jo. Ej, Master, víš, jak si mega rychle zavoláš auto? Jo. Zavolám. Když dáš, Zavolám. ne, to ne. Když dáš M-ko a tam dáš... Co to bylo? Co to bylo? Kámo, hej, tu je nějaký typek na snajpy pomoc. Master. No. Na mě byla Kurva! vypsáno bounty, tak jako se nedív. Ty na mě vypisují většině, tyhle, já jenom zapnu stream a už to lítá. Kdyby takhle lítali donaty, tyhle, tak můžu být spokojený a vy byste byli spokojení taky. Ale já jsem se připojil na vás, aby se nám to tak dlouho neloadovalo, když je tak výkonný počítač. Čímže si přivolám to auto? Když dáš M-ko, tam dáš vehicles a tam si dáš to Mám si koupit tank. Vehicles. Na hejst, kámo, to by se vyplatilo. A pasažér. Ne, to zase někdo prankuje, že jo. Nic takového. Request, jo? Jo. Kogo, počkejte, já jsem ano, by ti mělo dojet, pokud není rozbitý, tak by ti mělo dojet. Jo. Jo. Až Někdy... to, že Mazer má všechny auto rozbitý. Hej, to nejede. Jen tady někdo bydlí. On tu někdo čupe. Masterko, dáme sraz. Já vás hned pozvu, vej. Jo, čus, aha. Kousek. Jsem já! Aha. Jsi vocas. Tě odpálil Auto, můj Tesla. Hej, ten nový update od Nvidia, ty vole, já jsem s tím spokojený. Nevím, jestli na streamu je to vidět, ale oni vylepšili strašně i na starší grafiky, ty vole. O 25% mám více FPS a hra se nelaguje. Do prčic. Máte invite, všichni máte invite. Jo. Máte invite, Máme invite. Já už se Hele, tak připojuju. já tipuju. Zas to nepůjde. Půjde. Doufejme. Pokud dáte co nejrychle z ready, tak to půjde. Aha, takže to rozděl, jo. Tak někdo nám chybí. Maty. Disconnect. Antes Maky. To není teďko. Ale on se odpojil a připojil, ale akceptnul to. Aha. Jo. No a jsme tu všichni. No tak ne no. To je asi retard. Co pak? Já Matyho nemám, ne? Ve friendech tady. Jo. To musím přidat. Já se přidám, hej. Přeskoč to, prosím tě. Nemusím je vítat. Mu přeskakuje, Matesovi mu přeskakuje hlas. Nevadí, tak mutuje, já jsem... Budeš mutovat třeba v 25. Ty ready. Tak jsi to nepochopil, co? Můžu? Takže Matyášovi dáme takhle pilota. To bude... Hoši, ten zvuk? To s ním je. Jak mu bral ty procenta, Můžu furt vypínat a zapínat Discord bez tak. Smutný život. Jirko, jako těch 100 000 potřebuju kvůli tomu hejstu, že jo? Hele, dej mu... A co tam dej mu potřebuješ 100 zaplatit, 000. Ať neplaká. Ne, no, víš co, dej mu 100 000 za to, že mu to padá na Discord. Matyáš, ještě jednou to lívneš a beru ti kámo tvůj podíl. Dostaneš o 50% hejstový. Jo, takže budeš na nule a já se hezky vezmu těch 20%. Ne, vezmi si 10. Dejte ready, jedem. Prosím, ať to funguje, prosím. Hoši, a co já mám dělat za toho prizna? Já jsem to ještě nehrál. Já ti to vysvětlím, bez problémů, všechno. Ready rychle, ready, nemusí si tam vybírat nějakého kosmonauta. Gagarin už není, no, to je pravda. Kosmonauta. Dělej, dej ready. Hej kámo, většího kosmonauta už tam fakt nenajdeš. Už máš tam. No konečně. Prosím, ať to Můžu Yes, yes! Já nejím, já sedím a hraju.
Takže bacha. Easy peasy. Nastav do mých aut, jo, je to dinka. Jdem. Teďka to rozjedem. tohle. Ty kde já mám? Jo, tamhle. My jedeme na opačnou stranu. Další. Jakož Já- kdyby se do mýho auta, tak tam budeme rychleji. To je zas... Já nevidím. Zas není mapa, no. Jo. Jo, už vidím, Je? dobrý. Tak jedem. Takže co teďka musím udělat? Prison book. Nastav do mýho auta, já ti ukážu, co musíš udělat. OK. Má jet se mnou? Mety? Co? Jede Mety se mnou, nebo jak to je? Tak, zaparkujem. Já je trošku blbě, ale nevadí, já si to nadejedu. Já tam si nebudete umírat. Nelez mi tam hlavu, jak fakt mám vidět, tu mám vyklonit se až pod stůl, abych viděl na kousek monitoru. Neboj se, půjdeš taky. Celý oběc, já jsem to měl vzít hory a nahoru. Tak tam si je. Hej, dobrý den, co tady kecáte, máte pracovat. Jdem nahoru. Co ty to dobojil? Nejel jsem blbě, jel jsem další cestou, koukej, takhle se jezdí po dvou. Tak pojď. Já mám jenom nějakou šum tu pistolku, kámo, co to je? No to nejde. Já mám stihnout ten autobus. Prčit. Kámo, Musíš jiný auto. takový. Já vím, že jsem prison, ale nemám radši řídit já, kámo. Vadní, pospíchám na auto. Máte řidičák? No, Vidíš, to se vlezu, můžeš se napít. bez problémů. Kámo, hej, dobře ty. Musím pochválit. Dík. Dej si first person. Nevidím na něj. Škoda, že to nejde sdílet, že jo? Že by jsem viděl, co vy tam trotlíte teďka. Ne, já jsem mu něco ukazoval v naší kabince lásky. Počkej, ale to si počkej do února. Teďka to povolený není, je to zakázaný, kámo. A jo, ježíš. Jednou v roce můžeš, ale ne takhle. Pozor. Kámo, počkej, kolik je? Jo, dobrý, je něco přes 10 málo. Tak, já jdu semka. Hoši, vy už jste někdo umřel, že už máme jenom 0 likes? Ne, No tak my aspoň budeme blíž. neumřel jsem. Máte, Ne, že co jestli si. někdo umře, Déjà vu? Zaví. tak budeme naštvaní. Déjà vu. Budeš naštvaný, počkej, ten autobus jede přes hory, nebo co do prčic, kam pojedu? Matyáš se Aha, poprvé už ho budu mít. Matyáš se poprvé narodil? Nebo co? připojit. Připojil. Budu řídit, prosím, mami? Řídím já. Tyhle, už mě to nebaví obcházet. Ale vy to máte docela těžký, no, to je no nic, protože... Mohl byste se říct, nice. Že jo, vy tam nějak budete, že jo, letět nějak, jakože letadlo. Jo, já jsem měl tu helikopteru, já vím, to tady je s tou helinou, no. To musíš udělat s tím. Vlez mi tam. To mi ujede. Hej, ty mi říkáš, že proč ty dveře nejsou zavřený a stejně napálíš v druhý zatáčce s tím autem. Mně se převrátil autobus, Zoši. Jako, já jsem Jako nenapálil teď. No nenapálil, protože tohle je tak pomalu, že že to stíháš, i kdybys, kámo, nevím co. Tak, uklízečka vyhodila. Jedem. No a vysvětli mi teda, co tam musím udělat. Uvidíš, během, jo. Jeď zprátka Teď má. se otevřou dveře. Teď jedu, ne? No to jsem pochopil, to jsem pochopil. Pak vidím. S autobusem. No teď autobusujem. Kontroluju. Autobusujem. Bezpečně a zdravě. Bude pořádná, Do prdele. pořádná střílečková hra tady. Pak Aha. se bude střílet. Ne. Je se převrch Ok. autobus, děti. Nezvrať. Na tam vchod, Děti ne? moc zvracej. Já zabiju tady tyhle policajty všechny. Ty si Ok. pozbíráš jejich zbraně a Okay. No tak ho. teďkom vystoupí. Já je zabiju. Ale pojďte mi pomoct převrhnout autobus. Jim se dá, tím mám strašně nahlas, kámo. Jo, tak si mě uber.
No jo, jenom teďka jsme úplně u té hlavní mise, víš, jako to je hlavní část. Tam tam Tak, Maser, teda. hlavu, tak já Děkuji. tam teďka ten nevidím nic. Tak, A bacha, jo, Ty taky měj rovně a ne kloní Tady. napravo. No, Jeden takhle, super. Nice, už není. Tady. nice. Byli jste na houbách, hoši? Jo, byli. Plný 3 košíky. Jo, já jsem našel hřiba v průměru 2x větší než můj zadek. Nice, funguje to. Máme tady postavy. Jako ty... Nice, no. Ne, ne. Já si dát Ale tady něco letí, hoši, nějaký letadlo. Bacha, jo, tady napravo, to je hlavně nesmím... Jdu to dám? Je, aha, tak ne asi. Hej. Je mrtvej? Jo, je. Kurňa, kudy mi to ta GPSka ukazuje. Jsi rád, že to musím rašnout, mě došly náboje. Ne, ty mě slyší nebo mě neslyší? Nerašuj to, kámo, já můžu pozabíjet všechny. To je bez problémů. Já mám vše, kámo, ne, nice, tady. Jsem v pohodě, já se musím vyhýlovat, počkej, jo. V klidu. Už jedu. Tento airport, jo, na letiště. Já se vyndávám s tou pistolkou. Okay, já nevím. Ty vole, to není zas tak daleko, jsem mohl zkrátit, teďka to musím celý objíždět. Nice, teď je... Nice, dobře. Teď musíme jít tady dolů, že? Musíme jít dolů, ne? Nebo? Počkej. Chceš něco ukázat? Ne, počkej. Počkej, Maserkův, nevím co to je. No, to je můj syn. A tvoje dcera. Kámo, hej, to bych chtěl. Jo, tak si taky poříš, dá se to koupit na eBay minimálně. Ale za 9 měsíců ti to přijde. A kolik se platí poštovný? Ale poštovný je, pokud budeš hodný, tak bude zdarma. Tak já už budu na tom pitomým letišti, vážení. To chceš vidět. To neuvidíš, protože... Kdo to tady poletuje? Ne, nelítej mi tady s tou cestnou. O, kámo, sráč. Hej, ne, kámo, proč? Sráč. Ty se můžeš krýt, proč to rašuješ, kámo? To je fůl. Já jsem se skryl. Soráč. Ale já jsem se kryl? Ale jako Ale já bych nechápu, fakt proč chtěl jsem to- jednou na streamu dodělat haste, jo. Promiň. Podle mě tady to nemáme šanci, protože Mazer, nevím jak tam bude řídit tu helikoptéru, ten tam nezabije ani jednu tu stíhačku, co Ale půjde po prosím tě, Matyášovi. Tak já teď budu. ne, nejde. Já Já musím sebrat tu Ty to helinu. splním. A já to musím splnit. Jo, to by bylo možná mnohem lepší, Mazer, kdyby to... Co? Myslíš, že já jsem neschopný lítat? Ne, ale víš co je na tom nejhorší? Já za prvý... Hej, já Maserka slyším strašně moc, to je jedna věc. A za druhý, já nemám náboj těch zbraní. Ne? No právě, že to mám, že ho vy zabijete, že jo, ty si máš krýt, víš. No jasný, no, já nemám náboru, to je... Nevím co to je, ok, tak já se budu krýt. No, tak zkus to nejméně střílet, prostě, že jo, když po tebe někdo bude střílet, tak ho zabij, ale jinak prostě zkus nějak to. Můžu ti tam aspoň dojet. To bude díl trvat, ale zabijeme. Prosím vás. Takže, pane poručík, co mi dneska povíte? Povím vám, že budete zavřen, pokud ten haste nesplníte. Pěkně. Jdeme se do vězení Azkaban. Otáčím je s kamerou. Spolupráce. Já jezdím a ty... Já dělám kameru. Kluci, slyšeli jste, já vyrábím kameru. Super. Hej, Maser prej. Hej, tu jsou satelity jak od T-Mobile, kámo. Já tě neslyším přes to, jak jedu, to se slyším. Jo no. Jeď už. A jedu. Tak víš, jak mi dáváš tu kanátu? Na co? Jako úplně v pohodě, já nevím, co ti nejede. Tak no. Kámo, ten vypadá Tam ani celkem jde- naštvaně ten za náma. Když už můžeš tam dojet. No, vidím. Teď mi ujede.
dělej, čekni to, jedem, brácho. Tak Děláš. píšu, nemůžu jedeš. Pomalu. Pomalu, musíme trefit No, ty až to řidiče. líbilo. Ježuša zase. Víte co? Já nevím, ty vole. Máma to znám. To je úplně easy, kámo, ten haste, ale to je prostě, že kdyby to nelíbilo aspoň, tak to můžem dát. To je retard, ty vole. Hele, já jdu toho Lidermana, nebo jak se jmenuje teďka, nevím. To chce někoho jiného místo Matyáše, že on. Třeba Martina, že jo? Zavirovaný, že mu to furt padá. No tak ať si poupraví nastavení a vyčistí si počítač a vysype ten prach z počítače, ty. Super, To Matyáše, stalo. díky. Díky. No lívnul to, co se stalo, to se stalo. Jak mu to preská, to židle. Pane MJ, hele, byly hvězdy vyslyšeny. Martin je tady na Twitchi. Honem, zapni to, Yes. dělej. A pojď k nám na Discord. Rychle Discord. Matyáši, máš padáka. Ty Co? máš padáka, Bude nemáš mi to 10%. Já za to nemůžu, že Fifoušek zemřel. A ty to líbil. Teďka Protože mi to spadlo. Jo, já zase tomu. GTAčko, kámo. Já zase tomu. Download. Já zase tomu. Kluci, žádný za to dohady, teďka dobře poslouchejte, jo. Zítra bude nejspíš 5M. Ne, já jsem se byl pěkně dívat, jak se trápíte, a bože. Je to reflexit, ty že má grafiku ultra Máme? kapa. Nevím, kam máš jet. Kapa. Tak on nejde, no. Já se dostanu mezi tu hru, protože já Fifouška nesešem přes to, když jedu autem. Já jdu za Lamarem, dojďte za mnou. Bohoušové. Ok, jedem. Lamar, počkejte, Lamar. Tak s Martinem bychom mohli tady ten haste. Martin nejde, Martin se bude smát, tak nám to nejde, protože to každou chvíli někdo lívne nebo co. No. Čekaj, tak pokud by tady byl Martin místo Matyáše. Martin je utahaný určitě, to se dá pochopit. Hoří, nehoří. Tak má 1050, jak se divím, jakože on to... Já mám taky 1050. Víš, co znamená bottleneck? Cože? Co znamená bottleneck? Cože, jaký potles? Bottleneck. Botlek, nevím. Bottleneck. Botlek? Bottleneck, vole. Matýnek, nice. Bottleneck, vole. Zítra Tak klidně. to je flaška, Okay. kámo, flaška net. Dneska byl Han, Flaška. teďka je tohle, Moje co že CPU jo. bottleneckuje grafiku. Jsi si to Nevím, co kecá. Že jo, flaška net, něco říkal, flaška net. Bottleneck, vole. Však bottlenet. Nestrkej mi tam hlavu, nechej rovně. Tak ho? Ne, tady máš na křivo. Ježíš, to je poprvé, co uletěla palma. Je to... Aha, to nebyla palma. Ne, Nebo napiš si efekt hrdla láhve. No a co s tím máš? Nebo bottleneck si napiš do Google vyhledávače. Tak si to vyhledejte, já nemám problém to vlastně. Já vím, co to je, ale. Ty ne, ale. No, tak mi to řekni. Jako to zajímá, že ty to víš a on ne. Niko. Aha. tak vidíš. Tak to vyřeš a zapni Jo, GTAčko. anebo si tu flašku oblízni, to hrdlo a dej si to na oko a neotravuj. A budeš mít bottleneck lahev. Jo no. No, to jsem zase našel, no. Ale to Fifoušek je v pohodě, Jirka je taky v pohodě. O, děkuji. Jo, bude teďka. A Jirka děkuje za mě. teda Ale zase my se velmi. střídáme u toho. Tak. Kluci, doufám, že se napojíte na mě. Nějaký pomalej, ne? Já nebo kdo? No ty. Ne, ale já do tebe nechci narazit. Jakože, Počkej. já bych jel, jo, ale já do tebe nechci narazit. Vlastně Ty mi to zas pak budeš vyčítat, že ti musím zaplatit celou opravu. Mně to je jedno, to je 200 Takže, dolarů, kámo. já vás přizvu a pojďte, dělejte.
Jo, zdraví. Tak ten pan mě kam. Zdraví vás Bad Week ze streamu na YouTube. Maserek mě poslal invítek. No tak pojďte. Ty to posíláš tak hloupě, kámo, přes sociálku. No a co? Jak to říkal? A co? Tak. Hele, já tam dám cash. Teď to ne, za 200. Co to je? To je od toho Lamara. Aha. Tak to můžeš zapnout, to je easy. No, to se zapíná jako confirm. Pro jaký to je level? To rychle zapni, než se připojou. Rychle. Už jsem si joinul. Pro platera, rychle to zapni. A já bych to zapnul. Zapni Tak to to. zapínám. To nejde. Nezapíná. To je tak, že host Mazer ani neumí dát play. Ale kušuj. Počkej, kde on? Tady to nikde není, já to nemůžu setnout jako. Ty tajtrlíku. Tam stačí, když klikneš na modrý tlačítko play. Tady nějaký modrý A nebo tlačítko žlutý, play protože není. to je to. Nebo žlutý, nebo já Jo, nevím, tady, jaký je. no. Dobrý. No, on neumí prostě nejít tlačítko play, kam když to je Ale lehký, kušuj. šipkama jdeš a enter. Je to velký P, pak je L, pak je A a pak je I. Jo. A na to klikneš Entrem, anebo klikneš Play, jo. Plio. Dej play, kurva! Ne. Co vy tady budeš říkat, ty vole? Už to měl. No, tak když se joinuješ, kurde. Už jsem se joinul, vole. A hlavně, že Kámo. joining, kámo. Máš joining, až teď jsi zapojil. Jo, no. Ale strč si zadek do toho, do říti a vytáhni ho bokem, jo. Ty kráso. Kámo, jsme balasáci. No, prasáci, nebo co jste říkal. Hele, Vagošové. Balasáci. Vagoš tady není, bohužel. Maserko, já jsem s tebou, jo. Jej, super. Jako zas čekáme. Prostě nevím. Ta Matyáš má postavit vypadá jak potkat. Jsi taky potkat. Já si dám pauzu. To je jak krysa. Ty spíš vypadáš jak potkat. Kámo, ty máš prostě... Tvoje vlasy vypadají jak vytky. Ale potkaní nestřílej a nejezdí v Kadilacích, jo, nebo co to pojedem. A nehrají Jo, GTAčko. nehraju Jo, GTAčko, určitě, no to kámo, ještě když nevyspěl. To když vidíš z boku, tak chceš, kámo... Máš nějak trochu pusu vepředu. Víš co, já si to zmíním. To stojíš do tisíc plastika, kámo. Co? 100 000 to stojí. Předělání obličeje. Jo, Mhm. mě to říká ten Martin. Tak hodně. I vlasy. Všechno. Maser, já řídím. Nech mě řídit. Já řídím. Dobrý. Já řídím, haha. Tačus, já jsem se označil na mapě. Pokud nenastoupíš, tak... Dělej, kámo. Já s tím jedu. Já jsem tady řidič. Kde je, ty pouští? Nastup, kámo. To mi střelí důvůdka, tak já jedu za váma, že jo? protože- Ne, dobře. Já jsem to radši označil na mapě. Jo, nice. Kdyby jste vyskočit, tak se tam vždycky dojde. Si nebudeš vědět, kde to je. Co ty okno tady zaplatíš? To se odpojil. Maser, seš tu? Pomoc. Já jsem... Maser, pojď sem, děj, vystup. Jestli skočíš. Počkej. Já jsem nešel. Ježíš, čupni si. Já nevím jak. No, já jsem mrtvý. Musíme asi taknout to, take out the... Jak jsem čekal? Jo, aha. Nice. Nastup. Je Maser poslední. Tady do toho auta, kámo, jinak to neuvidíš na mapě, ty loupáku. Pojď, dělej, jdem. Jsi úplně retard, ty vole. To musíš... Dělej, Maser. Kámo, já nevím, jakože jestli jsi nějaký postižený, ale musíš nastoupit do tohle auta. Protože tady to jinak neuvidíš na mapě. Nice, tak musím ho kliknout, kde on to kazí.
Jak se Kolem ne. Kdo vidí? Zkoušek. To je dobře. Ty musíš nastoupit do mýho auta, kámo, jinak ty nevidíš na mapě. Ještě to vystřílet. To fakt vidím, že se nám zpětí. No. Nastup. Vidíš? Tak já kámo, jedu. Já? Maserko, jeden nám zdrhá. Maserko! Maserko! Jo, vyřídím. Hele, Dělej, berte auto, berte auto, Jirko, berte auto, poslouchej berte auto. teďka dobře, vy tam nekecejte krysy. Prej, vyřiď Jirkovi, že má na F automaticky střely. No a FIFA je má na Quečku. Já nejsem jak ten. Maser, při náma Jak nejsem. pojede týpek na kole, musíš ho zabít, jasný? No, jsou down. Ne, běží, vidíš ho? Tady jsem ho. Komu jsme Jo. to být, wait. Aha, tady bude. Jo, aha, asi vy ne. Jo, nice. Nice, jedem tam. Jak se skočit, já jsem dával A. Kde teďka to ne. Nestřílej, kámo. Já promiň, jedu. A co uděláš? Ty hade. Máš F, abys vyskočil. Musíš mašnout F, aby tvé auto vyskočilo, protože to má ten. Tak bude docela dost možná. Jo. Kde Maser, mrtvý? To je, máme zabít, nebo jaký. To zatím ještě Musíme pochopit, prostě vystřelíš gang a dostaneš 200 000. Nastup, ona utíká. Dělej nastup, na mapě ho vidím. Maser? No, To Maser, je zdívej. daleko, ne? Ty vole, hydrauliku. Jo, počkej. Nestřílej. střílej. Hoši, my jedeme do Big House Storage. Maserko, už tam budem, tak se připrav. Jo. Musíš mluvit. A já nejsem Maserka. Ale tak řekni Maserkovi. Serka ujíždí na chlebu ze salámem. Tak čus. Mě to nebaví, Matyáš. To je smůla, že jsi vyskočil. No mě nedělá. Nechtěl bych, no. Jsi do auta. Až mě to teďka někam lojde do nějaký On garáže. nám zdrhne, kámo. No, Pojde to dál. jsme nedali. Od Nám benzín. zdrhl. No já nevím, jestli jste šli po něm, ale vy jste byli od něj třeba kousek, vy jste byli od něj jakože hodně blízko. My jsme všechny zabili? Nebo jakože co tam bylo? Kdo to zase podělal? Matyáš. Matyáš. Ale hej Maserko, že jsme všechny zabili. Jo. Zabili jsme všechny. Nezabili jste si. Já těch 11 kg tam. Jste se Já jo, restart, já jsem odsaz. Ano. Tak jo. Hoší, To je hoší, rychlý hoší. automat. Jo. To střílí jak blázen, víš? Když máčkneš F-ko. Musíš ho ťukat. No. Ne, Maser mi bude vyskakovat z auta. No. Hej, jen neklikej F-ko, kámo, jen neklikej Tak F-ko. ne, no. Spášík F-ko by se teď spustila, to je Ťukáš Kde tak. jste? Kámo, smačkni F-ko, ať se zabiješ, hej. Ale já jdu Prison Break, nevím jak vy. Vystoupíš z auta. Smačkni F-ko Počkej, a třeba to loadem mít se mi víc to štěstí. nic neděje. Kluci, nezlobte se, Povídej. ale jdeme Prison Break. Pokud tam bude místo, tak vám řeknu a vy se napojte rychle, jo? Info a Jirko. Nesplní ani tobě, ani mě, A že jo? Maty. To už se tam nevejde. Maser,
Je pro 4. No. Má ty vždycky líbuje, no. Asi by si měl na tom udělat vajíčka s něčím, třeba počkat. Co jí paní domácí? We got him. O paní domácí na pánvi.